Takže Tomáši děkujem. Děkujeme moc. Ještě jednou, ahoj Tomáši! Tak a teď to tady rozbalíme, já vám představím skupinu In Flagranti. Holky na scénu! Tak potlesk! Tak podáte mikrofon. Ahoj! Tak my se musíme trošku zapojit, jo? Protože bez elektriky to nepůjde. Tak lidi, to jsou housle. Máte rádi Antonia Vivaldiho? Už jsem šel. Super, tak jednou si dáme teďko. Bouřka! Já to ne! Nechcem! No, už přesně nevím, co tam počítáme, ale prostě nějak jsem tu matiku úplně zapomněl. Trojčlenka, která říká, že nám vůbec nic nevadí. Nevadí.